Na svatém hostýně se sešli muži a otcové z celé republiky, aby se vzájemně povzbudili a podělili o radosti i starosti otcovství. Celosvětové hnutí modlitby otců je součástí společenství Útěcha a sdružuje duchovní i fyzické otce s cílem modlit se za svět, za rodiny a za to, aby muži přijali svou pravou roli a ukázali, co skutečně znamená být otcem. Jedna skupina z letošního setkání se pravidelně schází také v Hutisku Solanci. Pane náš Bože, děkujeme ti za dar otcovství, prosíme tě o pomoc, když máme potíže a když selháváme ve svém poslání. Ta myšlenka modliteb otců vznikla v návaznosti na modlitby matek. Když se matky začaly modlit za své děti, tak otcové si říkali, a co my? Pane, dej nám radu a sílu, abychom naplnili naše poslání a přijali naše pravé místo ve společnosti jako otcové podle příkladu svatého Josefa, muže Panny Marie. Jde vlastně o to, že se otcové jednou týdně schází ke společné modlitbě. Součástí těch modliteb je čtení z písma svatého a celé ty modlitby směřují k jednomu takovému vrcholu, a to je odevzdání. Dobrý Bože, Otče, odevzdávám ti po tvé lásky sebe, svoji manželku, naše manželství. My odevzdáváme naše blízké, naše ženy, naše děti, naše přátelé, ale i naše problémy, naše starosti do rukou Bohu. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Po 6 jsme se sešli už tady na hostýně, dost často i teď, je tady asi 10 nebo 12 chlapů, kteří tady s námi ještě nebyli a který tak jakoby oťukávají, jestli je to ta cesta, kterou mají od Pána nebo nemají. Toto setkání jedenkrát za rok je vlastně setkání z těch jednotlivých skupinek, kdo může, přijde, povzbudí se. Odevzdání není jednorázová, je záležitost, že třeba vezmu to kolečko a dám mu do toho košičku, jak to děláme. A myslím si, že to mám z krku a že už se nemusím starat, ale že to je celoživotní akt, kdy já se musím vlastně v tom musím růst stejně tak jako ve víře, ve všem ostatním. Celým smyslem modliteb otců je hledání Boží vůle v životě mužů, otců, abychom tak mohli následovat Pána a jít za ním. Odlož své starosti, Nech svoje trápení čekat, otevři se Bohu a zůstaň na chvíli v něm. Modlitba je dýchání duše, takže kdykoliv se člověk modlí, tak žije. Skrze modlitbu, ať už otců, matek, farnost prožívá hlubší, intenzivnější vztah s Bohem. Pro mě je to velkým povzbuzením, jestliže mám ve farnosti 8 skupinek modlících se matek, 1 skupinu modlících se otců, tak žiju ve vědomí, že ta farnost se modlí, ta farnost žije. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi i nad dušemi v očistci. A myslím, že největším problémem naší víry je to, že jsme se přestali modlit. Přestali jsme se modlit v rodinách, ale tady v těchto malých společenstvích opravdu jde modlitba do hloubky a potom skrze modlitbu roste víra. A to je to, co dneska všichni potřebujeme.